Zdravím vás v dnešním díle, dnes nám uvaří Ivetka a taky tu je můj pomocník, kolega. Zdravím, já jsem Julek. Tak, máme Roličky, daručky. Tak teďko máme podívat. Na to se těším, co nám navaří. Je to předkrm, bagetky s vajíčkovým salátem. Salát mám ráda, to si určitě dám. Polévka je kuřecí s jatrovými knedličky, to si taky dám, to mám ráda, každý to dělá jinak, ten vývar, tak jsem zvědavá. Hlavní chod, knedlové přozelo. No, národní jídlo, je to těžké jídlo, ale doufám, že se jí podaří a desert máme mini dortičky. Tak na to se taky těším, doufám, že to bude mít dobré, Ivetka. Tak můj dnešní den je za mnou. Zítra pojedeme k třetí soutěžící k Ivetě, pojedeme do Petřvaldu a podíváme se na její meničko. Takže předkrm bagety s vajíčkovým salátem. No, tak salát vajíčkový mám ráda, tak to si dám. Hlavní chod. Kuřecí vývar s jatrovými knedličky, na to se těším. Knedlové přozelo. No, tak pokud budu mít hlad, tak za tohle jídlo budu ráda. A dezert mini dortičky. Paní nám napsala i zábavu, město jméno zvíře věc, takže dneska se podívám do atlasu a budu muset zkoumat města. Tak máme tady další soutěžící Ivetku, která vlastně má na předkrm vajíčkou pomazánku s bagetkou. No, na to se těším. Kuřecí polévka s knedličkama. No, kuřecí polévku si dám a zaloknelo vepřo, no to zní dobře, uvidíme, jak to udělá. A mini dortiky, no na ty se hodně těším. Celé to jméno má dobré, tak doufám, že bude i dobře chutnat. Tak, máme tady další menu od Ivety. A máme tady jako předkrm vajíčkový salát, tomu bagetky. To zní dobře, doufám, že to nebude úplně husté, nebo nějaké takové hudné. Polévka kuřecí s knedličkama jatrovýma, to mám ráda. Hlavní chod knedlo, zelo a pepřo, to mám taky ráda. A mini dortičky jako dezert, to nevím, co to je, to bude poprvé. Vlastně maso na polívku a je to vlastně, jsou to skelety, takže tam přidáme zeleninu. Máme rádi mraženou zeleninu, proto to vařím mraženou zeleninu, protože tam je víc té zeleniny. Takže milí diváci, jen ať víte, v mražené zelenině je víc zeleniny. Ale my to máme rádi, tak dám polévkové koření. Tak tady mám kuřecí jatra a z těch jater udělám kuřecí jatrové knedličky. Takže, protože nemám mlýnek, ukázal jsem mi, tak budu to muset dělat ručně. A to asi Tak, moje baba si taky něvčím poradila. A on mi to udělal takovou kašičku. Tak, do těch jatrové játra už mám vlastně udělané. Takže vlastně teď se tam hodí vajíčko jedno a nastrouhám tam jeden malý česnek. Tak to už je nebezpečně, malý tady ten. Ale Julku, nebuď tak protivnej. Hodím do těch jater, ale musím si je prvně nasekat. Aj cihory kraj, to už není normální tady to. Ale Julku, uznej, že jí to jde dobře. Tak to dáme spolu do těch jater.
přesypeme kropici. A začneme to pak tvarovat do kuliček. Takže tu máme v misce brambory a budeme zahušťovat zelí. Však to jsou nový brambory tady, ty, co vypadají jak mouka. Ale ty, přece se může každý splést. Tak masičko už mám, je to dost křehké, ale... Tak tady to maso už je nebezpečný, ty vole. Prostřenou už mám, stůl už je prostřený. Ivetka je šikovná, ta stihla i připravit stůl. Jen aby mi návštěvníci přišli. A aby byla taková dobrá atmosféra, jako byly i předešlé dny. Atmosféra, vyjdou ven a jenom už pomlouvaj. Protože to je úkol týdne. To trošku zakomponuju. Že krém jsem si dala... Ty vole, bomba, ej, rolada. Na piškotový ten plat. A je to nadýchaný krém, čokoládový. No, ta opravdu vypadala hodně. A ještě k tomu jsem dala udělat, nebo nechala jsem si udělat pro vás banány, které půjdou těžké. Na zakázku banány, hej, ty vole. Já se omlouvám, strašně mi to mrzí, moc mě to mrzí. Měly být dortíky, ale bohužel vypla se nám elektrika, oni to tady dělali. Já už jsem to nestíhala ty dortíky udělat, tak jsem musela udělat místo toho roládu. Ale pochutnávte si i na té roládě, to slibuji. Že tak vypadá nějak ta roláda, ale není dokončena, jo? Teďko dělám slanou roládu. Hajci rolády, hej. A myslím, že jim bude i chutnat. Jsou tam, je to pomazané s kečupem, ostrým kečupem. A dala jsem... Tohle je na začátek, jako předškolská volba. Výuku. Hej, aby si dal ze státu nedozený koleno, hej. Uherský salám, anglickou slaninu a sír jsem tam dala. Goubu. Tak teď to pomážu vajíčkem. Jako neříkám, že bych si nedal, ale to je pro mě málo tady to, jako ne, že se pažnaví nebo takhle. My víme, Julku, my víme. Mám tady ještě dva, které musím Tak, uvařit. Ivetka se nám pustila do hlavního chodu. Domácí chlebíčky se nám už rysují. Tady musím udělat dortíky. Takže piškotové těsto mám udělané, jenom ho necháme zapéct. Ty vole, tak kdo to stíhal? A jak to Hore jenom rolády. udělat krém na tom? Chybička se vloudila. Prostě se spletli ve střihu. A teď piškot půjde do trouby na 180 stupňů. Tak, teďko dělám krém na tu sladkou. Tak, máme tu první hosty. Aha. Dobrý den, Dobrý. správně. Ano, tak jak Však to je od Margity holka, hej. taky vítám. Sedni si tady, tam. Právě. Ahoj, tak já tě vítám. Ty vole, tak to je kočka, hej, postava rajkaní. Tak, máme tu posledního hosta a můžeme se usadit ke stolu. Jaká byla cesta? Tady máme další předkrm
A to je vlastně, proto jsem to udělala, protože někdo mi musí vajíčkový salát. To je krásné gesto od hostitelky. Něco Nebude to náhodou úkol týdne? No, ne. Něco z těsta? Ne, to nebude úkol. Tak jako já už ho vím, jenom Vaniska ho tady nevím. No. Můžu hádat. Dobře, no. Ne, tak jo. Tak já bych poprosil, abyste si vzali velkotí lžičku a pokusili jak. Já se pomodlíme na začátku, že to nebude vadit a potom zapomínám. Taky no. Amen. Teďko je pobožná, já jsem zvědavý, jestli tady to vydrží. Má je chudák na suchu. Ne, to Ok, přijde. to dobře se to včera přehnala, no. Já jsem šla domů, mi se motala hlava. To co manžel, neřekl ti nic na to. Tak co tady piješ? Aha, To je v pohodě. a tak si změla dát doma ještě. Tak, Aničko, ještě ji v tom podporuj. Tak to tady dneska doženeš. A máš Tak to to dobrá. dávám to? Jo, máš to Musíme dobrá. tam pepř, trošku? Trošku soli. No má trošku sůl. Máte tam soli to. A já si přidám pepř. Můžete. Já si myslím, že to je dost Já sladký. napálíme holky. Já dám to, tak to si asi dala hodně, že? No to je málo ještě. A jestli jste dojedli, tak já to pozbírám. Ne, já jsem ještě nedojedla Ivečka. Aha, dobře, klidu. Jak ona stíhaj ten talíř? Pojď šráva. Máš to výborné, ale já to už nedojím. Jo, to je bomba. Jo? Edetko, já už teda... Mě to ještě Můžeš můžeš to? Jo, dobrý. Je to dobrý. Já jsem říkala, že ten kdo bude chtít vajíčkový, ať si veme a i z toho ať si veme. Přivede to. Tak Ivetku, či to můžeš říct, je to dobré, abych to snědla, ale pak už bych nestydla další. Jasně, Ale máš to dobrý. výborné, no. To je výborné. Tak to je dobrý, no. Teď bych vám chtěla dát polívku, jestli vám to nebude vadit. Tam je lovecký salám. Ivetko, ne, že jen můžeš, ty musíš. Je tam úplně všechno. A můžu se zeptat, co tam je za koření? Dejte ji účtenku, ta z Alberta, ne? Aha. Tak můžu vám teda dát tu polívku? Určitě. Já to vemu od konce. Tak tu jsem dala polívku, zkuste. Ale krásně, že? Teď Máš nedličky. moc velké ty jatrové knedličky, ale ne? Já No, taky dělám. ta vypadá chutně. Takové, bo... A člověk ví, do čeho kouše, že? Ano, tak přesně. Tak já jsem si všimla, že u vás doma to tak bývá, no, že děláte všechno větší. No a dokonce varíme i v noci, Aha. když přijde vodopro. Já jsem si všiml, ty jsi rasistka, ne? Na mě to nevidět. To jsme my, cigoši, no, prostě. I ty si Romka? Jo, se. Aha, tak to bych neřekla, no. I ty Ne, to je gadí, však je bílá jak stěna, hej. Saro? A nemáš nějaké kořeny z Azie, mně se zdá, že tam něco bude. Můj taťka. Azia? On byl Větnamec. Aha. Nebyl to Jackie Chan. Ještě něco tam. No, co Ale se cítím je? se jak Rumunka zase. Aha. Jo. Tak je to tak. Jak vidím, tak tady řeči nestojí. A co ty jsi běložka? Běložka. Gaji, jak se říká u vás. To jde poznat, no. Gaji. To jsme I to Sára, si myslím, myslela, teď no. řekla, že je Gaji. Jo, ale ne česká gadži. Ty nejsi česká Gaji, ale jaká jsi? Já pocházím z Maďarska. Aha, takže maďarská. Maďarská Takže gadži. maďarská Gaji. No to je dobrý, ne? Nejsme nějaké rasisté. Ale divím se, že jsme se takhle sešli všichni z nějaké kultury jinak. No. Jinak mu tak Ale vlastně vy tam modlíte, jo? Ukrajinec, Jo, u nás my jsme si nevěřit. Co říkáte holky na Ukrajince? Tady má Sára taťko vlastně Ukrajince. Tak Ukrajince úplně zbožňují. Zase mě ne, mě vadí. Mě Jo? taky vadí, no. Já úplně miluji. Ještě řekni, že děda byla Američana bomba. Tak je jmenuješ. Bomba. Super. Jako já nevím, no. Jako nemám nic proti ním osobně, ale tak zajímám prostě všechno, co patřilo nám Čechům. Jo, no. Hlavně nám cigánům dávky. Vždyť dcera od babiše, hej. Tak jako já dávky neberu, já pracuji, že dělám 12. Kde pracuješ, Aničko? Já pracuji v call centrum. Já jsem operátorka pro O2, takže A vynáší ti to teda? jo. Ty pracuješ? Ne. Tak jo, holky, tak... Jsi na dávkách? Ne, manžel na mě maká. Tak se dáme se do toho, aby vám to nevystydlo. Tak, schutí do toho, holky. Dost kecání. Jo, nechte si chutnat. Já si zase přidám ten pepř.
To máš asi mraženou zeleninu, že? V teplo? Já jenom mraženou. Jo, Míče, tam je víc zeleniny. Jsem mražené zeleniny všechno. Hrášek, lusky. Je taky hrášek, lusky. Jako mě se i vedle díl, já to takhle dělám i doma, jo? Jako, že by to tam chybělo, ale já to tak mám ráda. Každý podle své chuti. Proto máme magii, koření a všechno na stole. A ty jatrové konečky si dělala ty sama? Ano. Ne, přišel Pourajk, on to dělal. Tak mám ráda hodně maky. Taky? No, jsou nějaké tvrdé, ale Já mám když vaří polívku, to ochutnáte u mě, tak ona je já jenom ty kuličky ochutnám, jo, a já tu jinak nemusím, jo. Dobré. Ty nemusíš polívky. Teda kroupy, jak jsem si všimla. Ale vlastně, dal jsem jo, ale jako říkám, no. Kroupy, to byly ty hranolky, že? Se mi zdá. Možná, že ani jasný, jo. Jako já neříkám, že ji nemám rada, ale dneska zrovna na ní nemám chuť, no. Hej, tak ty jsi už nějaká rypava, ne? Ale jsou dobré. I když chutná. Tak holky, já si chci jenom zeptat, dojedli jste? Jo, na ta polívka, jak říkám, na ty jatrové knedličky moc nemusím. A já jsem nechala vystrovat jídlo, ale jinak byla opravdu Pohodě. Výborná. Mě si Iva úplně potěšila. Jo, to jsem ráda. Protože si Sabinka ještě přidala, tak to ti fakt Protože já jsem měla uzenou, že ani Tak, hlavní chod se připravuje. to také osvěžující vyválové. Tak vypadá to právě. Tak jsem ráda, že vám chutnala polívka, tak teďko máte druhý oběd a jsem zvědavá, jak vám bude chutnat. Tak tady to, tak to už vypadá na nebezpečně. No, to je bezpečné. Hlavně to masíčko, joj. Ano, to moc pěkné. Oni mi to pod nosem. Bylo menší, ale jsou... No, vidíme, jak ho chutnat. Já zase nebudu jíst nožem, já to neumím, jo? Nemusíš. Však děláš jenom studu. Nechte si chutnat. No, Sabinko, jak ti chutná bez vína? Jo. Aspoň se ví, co přeji na to, jíš? A to dobrý. Já zelí je Já to studené. zelí se mi zdá kyselé. Není. A kontrolní. Soutěžíci začínají sypat kritiku z rukávu. Je to pod studené, no. Nedíky, že jsou studené. Chcete to uhrát? Ne, To je dobrý. ale jsou dobré. A čím zahušťuješ to zelí? No, ten dneska se bylo už bramborem. Bramborou? Jo, no to zahostila těma novýma bramborama, však my jsme to viděli. A jenom Ivetko, jestli se můžu zeptat, úkol ty dnes si splnila? Je to v něčem? Ano, je to zakomponované v něčem. Musíte sami spoznat. Aha. A je to v tomhle jídlu? Ano, je. Je, že? A bude to v bučku asi, že? Já si myslím, že to bylo v polivce. Ne, je to v tomto jídle, ale musíte Objevíme, co to bylo, že tak polivce to určitě nemůže být. A tak co si holky myslíte, že je úkol týdne? Sara už to vlastně ví, že? To je v této mydle. Třeba to bude špek, nebo něco, co jste měli všichni, ale měli jste rozdělené jídla. Já si myslím, že to bude nějaké koření nebo něco takového. No, Sabina. Tak ty už si přehradně chytrá, zloděj. Nebo měli? No, neměli, no. Omlouváme se, z technických důvodů přejdeme hned na bodování. Takže dnešní večer už skončil, byli jsme u Ivetky a já bych jí dala asi... Líbil se mi dnešní večer, polévka byla dobrá, dezert mi chutnal opravdu hodně, předkrm taky, akorát co bych vytkla je trošku to zelí, že bylo kyselější, to maso bylo moc takové tlustší, knedlíky byly dobré a proto bych jí chtěla dát 8 bodů. Dnešní menu se mi u Ivetky moc líbilo, měla dobrý předkrm, měla tam vlastně vajíčkový salát s bagetkou, pak tam měla vlastně ten slaný závín, který mi moc chutnal. Bagetka byla sice kupovaná, to mě zklamalo, ale salát měla dobrý. Pak tam měla vlastně polévku, ta byla opravdu vynikající, měla tam domácí vlastně masové kuličky, pak měla vlastně hlavní jídlo, to bylo vepřoknedlo zelí se mi zdalo trošku kyselější,
jo, ale jinak měla to opravdu dobré. A dezert jako sladká tečka nakonec měla vlastně domácí roladu, která byla opravdu dobrá s domácím krémem. Tak za to všechno bych jí dala 8 bodů. Tak, dneska bych hodnotila Ivetku krásnými 7 bodami. Prostě strhávám bod za to, že hlavní jídlo bylo trochu studené a v polévce mi všechno chutnalo, akorát mám ráda tu čerstvou zeleninu než tu mraženou. A jinak nemám co vytnout, všechno mi chutnalo, zábava byla taky dobrá, ale taky jsem dala bod dolů za to, že do mě furt rypala ta Ukrajinka, nevím, co jako o sobě myslí. A jinak to je tak asi všechno, 7 bodů. Takže dnešní večer u Ivetky se mi hodně moc líbil. Jídlo měla skvělé až na to, že to bylo trošičku studené. Mohlo to být teplé, jinak by to bylo určitě mnohem lepší. A za to bych chtěla dát bod 7 bodů. Ivetka si vyvařila 30 bodů. Zítra nám bude vařit Sára. A já jsem zvědavý na to její maďarsko-ukrajinské jídlo.